Už od prvního dílu seriálu Top 5 telefonů mi často píšete, kdy konečně vyjde díl do 10 000 korun. Máme za sebou ten nejlepší výběr do 4, 5,5 a 7. No a dneska jste se konečně dočkali. Musím říct, že tento výběr byl jeden z nejnáročnějších, protože zatímco telefony kolem 5 až 7 tisíc bez problému opanuje Realme se Xiaomi, kolem desítky už je to pořádná tlačenka. Mísí se tady daleko více výrobců a hlavně také od každého výrobce už i hodně agresivně naceněné loňské modely. Na vás pak už jenom zbývá se rozhodnout, jestli vezmete s drtivou sevou loňský telefon, který může být v jistém ohledu i klidně v něčem lepší, anebo jestli budete chtít o rok delší podporu a vezmete letošní model. Samozřejmě, tento výběr je vždycky primárně na vás a já jsem tady hlavně od toho, abych vám na každém telefonu vypíchnul jenom ty nejklíčovější vlastnosti, podle kterých se vy následně rozhodnete. Tak ještě jednou krásný večer všem a začínáme. Jestli jste na tento díl seriálu naskočil až v jeho průběhu a hledáte třeba levnější telefon než do 10 000 korun, dole v popisku pod videem najdete odkazy na všechny minulé díly, ale také na všechny telefony z dnešní top 5. Teď už jdu na první telefon, kterým nemůže být nic jiného než globálně nejprodávanější telefon loňského roku, Samsung Galaxy A52. Telefon, který po relativně nemoc dobré A51 si konečně zase vzal svou zaslouženou slávu zpět. Proč? Protože mu vlastně nic zásadního nechybí a teď navíc máte šanci ji sehnat za krásných 7,5 tisíce. Pokud zrovna nehrajete hry, použitý Snapdragon 720G asi úplně řešit nebudete, ale i s tímhle procesorem telefon pořád zvládá veškeré operace bez nějakých záseků. No a kdo by chtěl přece jenom silnější procesor a podporu sítí 5. generace? Ten může momentálně připlatit pouhých 1500 na mnohem silnější A52s. Ale pozor, pouze ve fialové barvě, jsou teď na celém trhu jenom za 8990 a ty ostatní si 500 připlatíte. No a každopádně, vzhledem k tak malému příplatku bych já osobně teda volil A52s. A dokonce taky je A52s lepší z pohledu odladěnosti než letošní A53. Každopádně, co se týká klíčové výbavy, kde oproti mnoha dalším telefonům vyniká, jednak jde o ochranu proti vodě i prachu IP67 tam, kde ostatní mají pouze IP53, nebo třeba vůbec nic. Stereorepráky také rozhodně ještě nejsou u konkurence úplnou samozřejmostí, a hlavní foťák má optickou stabilizaci. Vůbec špatně nefotí ani 12-megapixový širokouhlý foťák a kdo se zaměřuje na detaily, tomu zase přijde vhod 5-megapixový makro, které zase dá už s ohledem na konkurenci považovat také za samostatný foťák. Korunu všemu dodá krásný 90Hz displej u A52 nebo 120Hz u A52s s nadstandardní světelností, co znamená, že je velmi dobře čitelný i na přímém slunečním světle. Snad jediný takový lehký podprůměr se týká přibalené nabíječky, ta je pouze 15W, což je oproti většině čínské konkurence podprůměr, ale telefon zvládá 25W nabíjení, takže pokud by někdo vyloženě toužil po rychlejším dobíjení, má šanci si adaptér dokoupit. Za mě každopádně považuji dnešní A52s za jednoho z největších favoritů top 5. Na druhém místě je dvojice naprosto stejných telefonů Redmi Note 11 Pro 5G a Poco X4 Pro 5G. Proč k nám Xiaomi vozí dva modely, když jde o úplně stejné telefony, asi těžko říct. Vy si ale každopádně můžete vybrat podle designu a konec konců také i podle ceny, protože se od sebe oba kousky v různých konfiguracích liší víceméně o půl 500. U obou telefonů se tak můžete těšit na krásný 6,67 palcový AMOLED se 120 Hz ovnací frekvencí přes 400 000 bodů v Antutu, potom zase zajistí Snapdragon 695, kterému zase dodá spoustu energie 5000 baterka s rychlým 67 W nabíjením. Jenom pouhých 15 minut vám tak stačí, abyste baterce vrátili 50% kapacity zpátky. V neposlední řadě ale také nemohu opomenout design. Hranaté tvary se prostě vrací do módy a v tomto ohledu jdou oba telefony s dobou. Jestli vás tedy nepřesvědčila A52s,
třeba vezmete do úvahy právě jeden z těch telefonů. Jenom mějte na mysli, že ochrana je zde jen IP53 a hlavní 108 megapixový foťák na tom bude o chlup lépe. Nicméně 8 megapixový Shiro s 2 megapixovým makrem zase o poznání hůř. Třetím telefonem je loňská Motorola Edge 20 a jde přesně o jeden z těch loňských modelů, kterému hodně spadla cena. Jako jeden ze dvou telefonů v dnešní top 500 tak může pochlubit kompletním portfoliem foťáků, hlavního, širokouhlého a teleobjektivy. Už jenom tohle je pro někoho hodně silný argument v cenovce za nějakých 8,5 tisíce korun. Edge 20 navíc nezapadne vůbec ani v dalších parametrech. Jednak 8 GB operační paměti v Snapdragon 778G je ten stejný jako v Samsungu A52s a výkonově odpovídá i minulému Redmi či Poco, ale hodně zajímavý je pak také samotný software. Jednak jde o jen minimální nadstavbu nad čistým Androidem, ale také o eliminaci jakéhokoliv balastu či reklam, které můžete zase tak často vidět právě u Poco či Xiaomi. No a když se ještě vrátím na chviličku k foťákům, konkrétně dostanete 108 megapixový hlavní, 16 megapixový Shiro a 8 megapixový teleobjektiv. A poslední taková třešnička na dortu, kterou zase jinde neseženete, je desktopové prostředí a la Samsung DeX. Neříkám, že to využije každý, ale je to taková asi ta specialitka, jako mít a nebo nemít ve vlajkovém Samsungu S Pen. Kdo ji potřebuje, pro toho je to jasný jazyček na váhách, proč zrovna onen telefon vzít. Takže ještě jednou, 8,5 tisíce a Edge 20 je vaše. Pochopitelně v top 5 do 10 tisíc nemůže chybět OnePlus Nord 2, telefon, který spolu právě s A52s chválím prostě kudy chodím. No a to, že OnePlus podává celkem rozporuplný výkon v segmentu vlajek, neznamená, že nemůže dělat skvělé telefony ve vyšší střední třídě. Telefon se pochlubí atraktivním designem, i když pravda ne hranatým, ale zaobleným, a z pohledu výkonu pak ohromí Mediatek Dimensity 1200 s necelými 700 tisíci body v Antutu. To znamená, že výkonově jsme někde na hranici Snapdragonu 870, třeba v Poco F3 z minulé top 5. Ten je sice levnější, ale zase mnohem více zaměřený na herní komunitu oproti univerzálnějšímu Nordu 2. Ten dokonce v porovnávačce hlavního foťáku porazil A52s, ale zase ztrácí u Shira. Hodně tedy záleží, jaké foťáky primárně využíváte. Každopádně není divu, hlavní foťák v Nordu 2 totiž pochází z vlajkového OnePlus 9 Pro a tak je o skvělé fotky opravdu postaráno. Potěší i 90Hz fluidní AMOLED, 4500 baterka a 65W rychlé nabíjení. Jako zase takovou tu třešničku na dortu bych potom vypíchnul APTX kodek pro přenos audia s nízkou latencí, což se zase hodí hlavně při hraní her, hlavně těch stříleček. Cena Nordu 2 9390. A když jsem začal Samsungem, tím to i ukončím. Neříkám tentokrát nutně, že jde zase o ten nejlepší z dnešní top 5, že bych jej schválně dal nakonec, protože už se přece jenom jedná o starší telefon. A tak přesně zase, jak jsem říkal v úvodu, hodně bude záležet na tom, jestli jste ochotni oželet kratší podporu výměnou za skvělé parametry. Dnešním pátým dílem do skládačky je Samsung Galaxy S20 FE. Odlehčený telefon Galaxy S20. Stejně jako u Motorola Edge 20 dostanete plnohodnotné 3 foťáky, ale subjektivně bych řekl o třídu lepší foťáky. Dostanete ale také voděodolnost IP68 nebo bezdrátové nabíjení. A koho by odrazoval tradiční procesor Exynos v telefonech Samsung? Tady se obávat nemusí. S20 FE se totiž pro náš trh dodává se Snapdragonem 865, což je zase ekvivalent 870 v Poco F3 a nebo Dimensity 1200 v Nordu 2. Objektivně jde tak papírově o nejvybavenější telefon z dnešní top 5, kterému nechybí vlastně vůbec nic. Jenom upozorňuji, že poslední Android na tenhle telefon by měla oficiálně, říkám oficiálně, dorazit letošní 13. Ale kdo ví, protože Samsung nedávno v Ázii uvedl S20 FE 2022, což je úplně ten stejný telefon, ale jenom s podporou 5G. Možná se tak nakonec dočkáme i nějaké neoficiální delší podpory navíc. S20 FE bych každopádně už úplně právě kvůli končící podpoře nedoporučoval, kdyby jeho cena neklesla na 9990 a to prostě už většinu negativ maže. Do top 5 se logicky nemůže vejít 6 telefonů, ale určitě já zase můžu jako pořadatel udělit divokou kartu. Tu získává Xiaomi 11T, který je vlastně něco mezi Nordem 2 a Redmi Note 11 Pro 5G alias
Poco X4 Pro 5G, o který jsem zase už dneska mluvil. Z Nordu 2 si tak bere Dimensity 1200 a z Redmi a Xiaomi zase 5000 baterku, 67W dobíjení, 120 Hz AMOLED, hlavní foťák, Shiro a pouze makro upgradeová na 5 megapixelů. Zbytek jako baterka a nabíjení zase zůstávají a je tak na vás, jestli si chcete připlatit tisícovku oproti Poco či Xiaomi, anebo ne. 11T sežijte aktuálně za 8990 ve 128GB kapacitě. Tak jo, hotovo. Příští týden se spolu podíváme na předposlední díl pro letošní první polovinu roku. Tím ovšem seriál Top 5 končit nebude. Vymyslel jsem pro vás totiž nový seriál Top produktů každého měsíce. Ceny mobilů se totiž mění v rámci akčních nabídek každý měsíc a co je jeden měsíc výhodné, tak zase příští už být nemusí. Jakmile tedy dojedu tenhle seriál, najedu na nejzajímavější telefony pro daný měsíc, ať máte jednodušší orientaci v rámci každé kategorie a nemusíte se všemi nabídkami složitě probírat. Jestli tedy chcete zůstat v obraze, ať už kupujete telefon pro sebe nebo kohokoliv z rodiny, nezapomeňte kliknout dole na tlačítko odebírat a žádné další video už vám neunikne. Díky hrozně moc za sledování, mějte se krásně a zase čau u dalšího videa.